Dnes vám přinášíme detailní pohled na společnost Intel, jednu z nejvýznamnějších technologických firem na světě. Zároveň se také zaměříme na důvody, které podle řady analytiků dělají z Intelu v těchto dnech velmi lukrativní investiční příležitost. Intel začal psát svůj velkolepý příběh již v 60. letech minulého století. Jeho založení změnilo svět výpočetní techniky a otevřely se dveře digitálního věku. V roce 1971 uvedl svůj první mikroprocesor nazvaný Intel 4004. Ten se stal prvním komerčně dostupným mikroprocesorem na světě. Tento čip znamenal začátek nové éry výpočetní techniky a položil základy pro budoucí vývoj osobních počítačů. V dekádě 80. let přišel další obrovský zlom. Intel s novou řadou procesorů dokázal přenést počítače z výpočetních center k obyčejným lidem do kanceláří a bytů. Tím začala éra, kterou známe dnes. V 90. letech představil Pentium, další významný milník ve světě výpočetních technologií. Díky němu se běžným uživatelům otevřel svět očima internetu. Přispěl k rozšíření multimediálního obsahu a doslova připravil veřejnost na příchod nového tisíciletí. I na začátku nového tisíciletí Intel jasně dominoval ve vývoji čipů, ale v posledních 10 letech se něco zadrhlo. Na poli grafických karet se vynořila obrovská konkurence jménem Nvidia. Intel nástup 20. let doslova zaspal. Příchod umělých inteligencí, který znamenal obrovský boom v nárůstu akcií konkurence, se Intelu netýkal. Hodnota Intelu začala korigovat a z historických maxim okolo $70 v roce 2020 přišel radikální pokles. Nyní se akcie Intelu odrazily od hodnoty $30. Konečně se zdá, že se Intel po 4 letech trápení našel. Řada analytiků přichází se změnou svých hodnocení společnosti a my se nyní podíváme na hlavní důvody, proč tomu tak je. V červnu konečně Intel představil řadu čipů a mikroprocesorů zaměřených na umělou inteligenci. Řady Xeon a Gaudi by měly být levnější než výrobky konkurence a to může Intelu dát značnou konkurenční výhodu. Další skvělou zprávou je příslib dotace na výzkum nejmodernějších technologií americkou vládou. Program CHIPS, ze kterého má Intel získat značnou část, je zaměřený na podporu amerických firem, cílem je ukončit závislost na zahraničních technologiích. Podle řady analytiků jsou to důvody ke změně směru ceny akcií. Některé cílové ceny vedou pro příští rok až ke $47. To by znamenalo potenciál zhodnocení přes 35%. Budoucnost Intelu má ale daleko širší spektrum, než je aktuální dění ohledně umělé inteligence. Jeho vize a projekty se týkají nastupujícího internetu věcí a angažuje se i na poli kvantových počítačů. Již přes 50 let mění a zlepšuje naše životy a s velkou pravděpodobností v tom bude nadále pokračovat. Na závěr bych ráda upozornila, že toto video má pouze informační charakter. Ačkoliv jsou informace založeny na současných analýzách, tržní prostředí se může měnit v závislosti na mnoha faktorech. Globálních, ekonomických nebo technologických. Pro samotný obchod je důležité zohlednit další faktory, kterými jsou řízení rizika, technická analýza a další. Samotný obchod je lepší konzultovat s odborníky zaměřenými na akciový trh. Ještě bych vám ráda poděkovala za shlédnutí videa a věřím, že informace pro vás mohou být přínosné. Budu se těšit na další kontakt.